Takže já bych do toho označila ty barvy. Jo? Vememe to zleva, to je žlutá fenečka, teda žlutý obojek je hnědá fenečka, vedle je s růžovým černá fenečka, fialový je. Fialový obojek je hnědá fenečka, vedle je černá béžová fenečka, s modrým obojkem je pes hnědý a červený obojek je taky pes hnědý. A tam úplně vpravo to bude černý pejsek, ten není vidět, ne. To černý? Zelený obojek. Zelený obojek. Jo, je taky, taky pejsek. Oh.